Logické úkoly, osová souměrnost, cvičení 3, přečteme si zadání. Na obrázku je znázorněn osově souměrný obraz hodin. Dokážete určit, kolik je hodin? Takže ten osově souměrný obraz hodin bude tohleto. To jsou, ty hodiny jsou převrácené a já opravdu z tohle nedokážu určit, kolik je hodin. Musím to. Překlopit přes tuhletu osu. Kam budou směřovat ručičky? Nyní směřuje malá doleva, vlevo nahoru a velká vlevo dolů. Kam budou směřovat potom překlopení? Jak bych si mohl pomoct? Já už vím. Ve třetím díle Matýskovy Matematiky na straně 26 je tady ta tabulka. Takže já, malá ručička směřuje doleva nahoru a velká ručička směřuje doleva dolů. Takže když já to chci překlopit, tak ta malá bude potom směřovat doprava nahoru a velká doprava dolů. Je to tak? Je. Teď se mi to potvrdilo, vrátím se do cvičení. Takže velká ručička, ne, začnu od té malé. Doleva na Horu, takže tady bude směřovat doprava nahoru. Velká ručička doleva dolů, takže tady doprava dolů. Ale kam přesně? Tak, jak bychom si pomohli? Pomůžeme si pomocí čísel. Jestli je tohle převrácená trojka a tohle převrácená šestka, tak tady ještě chybí pětka a čtyřka. A jestli správně se dívám, tak by velká ručička měla přesně směřovat na pětku. Tohle není špatný nápad, pomoci těmi čísly. Takže já je doplním iž sem. Čili tohle je trojka obrácená, tady je dvojka, tady jednička, takže někde mezi dvojkou a jedničkou je směr, který ukazuje malá ručička. A je to tak doprava nahoru. Tak. Výborně. No a tohle si už myslím, že určíme kolik je hodin. Za pět minut půl na kolik půl druhé, čili v digitální podobě. Pokud je to v noci, brzy ráno, takže to je 1.25, Pokud by to byl odpolední čas, tak je to třináct. 25 za 5 minut půl druhé. Tak tohle mi docela dalo. Podívám se na řešení. Ano, hodiny mám přesně a tohle umím. Výborně. No, ale že mi to dalo, tak víte co? Tohle si zkuste sami. Ukázal jsem vám, jak byste mohli uvažovat.